Teď jsme nahlédli na Moravu a teď bychom mohli nahlédnout pokličku vyhlašování soutěže Fotokniha roku, jejíž je televize Nova mediálním partnerem. Nahlédne spolu s námi Hanka Mašlíková. Pojďme se na to podívat. Dejme jí slovo. S kamerami Snídaně s Novou jsme vyrazili na 7. ročník CV Fotoknihy roku. Vedle mě už stojí osoba nejpovolanější, inženýr Pavel Schreiber, který je předsedou představenstva CV. Já vás tady vítám, Pavle, dobrý den. Dobrý den. Pavle, prozraďte našim divákům vůbec, co to je CV Fotokniha roku, jak tato akce vznikla? No, velice jednoduše. CV Fotokniha je kniha, kterou si sama sestavíte ze svých fotografií, stáhnete si software a potom si to celé sama složíte, takže je to váš jediný originál. No a protože potřebujeme, aby se mohli lidé inspirovat, založili jsme tuto soutěž, kam můžete tu svoji knihu přihlásit a pak v jednotlivých kategoriích se můžete i ty noví, co budou tu knihu skládat, inspirovat. Ty, co se přihlásí, je jich zhruba vždycky kolem 3000, tak ty pak z toho odborná porota, kterou zde také vidíte, vybere ty finalisty měsíční, které se dneska tady setkali a ten nejlepší z nich podle výsledku hlasování odborné poroty odjede s novým automobilem. Jaké téma fotoknih je nejoblíbenější a nejčastější? Tak nejčastěji jsou knihy dělané z dovolených. Češi jsou národ, který hodně jezdí, takže samozřejmě je i zajímavé se podívat, kam a všude se náš člověk podívá. Druhé téma jsou děti a rodinní příslušníci a třetí téma bych řekl, že jsou kroniky. A jak vidíte ten progres za těch 7 let? Hlásí se i více lidí? Rozhodně, to je strašný rozdíl mezi prvním a tím 7. ročníkem. Z začátku to byly malé formáty, měkké desky a skutečně fotografií bylo málo, samozřejmě i málo přihlášených knih. A dneska, když se podíváte, tak využívají plné palety, až 154 stránek v jedné knize, formáty XXL, co jsou ty obrovské čtverce, vybírá se nový kvalitnější papír, na který se ty knihy tisknou. Takže ten progres je tam znát a samozřejmě po všech stránkách. Jednak se jich víc objednává a jednak se jich víc přihlašuje do naší soutěže. Renčo, ty jsi aktuálně na mateřské. Řekni mi, fotíš hodně malou? Je to krásný pocit, fotím ji každý den a fotím asi 100 fotek každý den a to poznáš sama, protože vždycky, když se třeba usměje, tak rychle to budeš chtít zachytit a budeš to posílat rodičům a všem známým a tak, takže fotím pořád. No a už teda připravuješ nějakou fotoknihu, kterou by si případně přihlásila do 8. ročníku? Nevím, jestli ji budu přihlašovat do 8. ročníku, ale myslím si, že bych počkala ještě, až jí bude třeba rok a nechám jí to udělat, jakoby, ať to má za celý rok, jo, ten rok, první rok života. Další členkou poroty je Anička Sováčová, kterou můžete mimo jiné znát ze soutěže Tvoje tvář má známý hlas. Aničko, kde jsi pořídila své nejhezčí fotografie nebo při jaké příležitosti? Tyjo, to je otázka. Těžká otázka. Popravdě asi nejhezčí fotografie se mi fotí na místě, kde to mám nejradši a to je pro mě Český ráj, kde máme chalupu, takže určitě tam. Předsedou poroty 7. ročníku CV Fotoknihy roku je Petr Naď. Petře, řekněte mi, vy jako fotograf, jako odborník, jaká tematika vás nejvíc u těch fotoknih baví? No, keďže ženské akty tam nesúťažia. Tak sa mi páči, keď niekto dokáže nafotiť fotoknihu, ktorá sa javí z vrchu ako turistika a vnútri sú fotografie rozmýšľajúceho fotografa, ktorý si dokáže počkať v tej krajine na dobré svetlo. Nie je to jednoduché. Je niečo ako fotiť ženu, že žena je každých pár sekúnd iná však. A s krajinou je to takisto, to svetlo. Ona sa síce krajina nehybe, ale mení sa. Na podzim je iná, v lete je iná, a keď zapadá slnko, je každých 10 minut jiná. A to je to krásné. Moc děkujeme, no a budeme se těšit na výsledek. Děkujem krásně, dobré světlo.